Vážené a milé dámy, vážení pánové, přeji vám krásné vánoční svátky, klidné Vánoce a v novém roce vše dobré, hodně zdraví, úspěchů, spokojenosti, klidu a síly. Těším se, že se v rámci podnikatelské platformy Helas budujeme Hrdé Česko a jejich projektu ocenění českých lídrů, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých exportérů a Helas Ladies Club spojíme v podnikatelské mikroklima, kde se podobně naladění lidé mohou vzájemně obohatit, ať již lidsky, pracovně či profesně. Přeji vám vše dobré. Helena Kohoutová, zakladatelka podnikatelské platformy Helas.